Dobrý den, vítám vás u našeho dalšího dílu podcastu s názvem Ptáme se Johna Pipera. Dnešní téma, nad kterým se budeme společně zamýšlet, nese název: Je moje utrpení božím trestem za hřích? Jak poznám, že mě Bůh napomíná? S touto otázkou se totiž potýkal snad každý věřící, a dnes ji pokládá i naše posluchačka Hunter. Píše, Pastore Johne, děkuji vám za upřímné vyjádření k problematice pandemie. Zejména mě zaujala vaše zmínka o tom, že některé případy utrpení, včetně slabostí, nemocí a smrti, představují přímé boží tresty za naše hříchy, které nás mají napravit a přivést k pokání. Vidím to v textech, jako je 1. Korinským 11.30-32. Z písma však také víme, že Bůh dopouští některá utrpení ne jako zvláštní trest, ale prostě proto, aby ukázal svou slávu a vybudoval v nás trpělivost a vytrvalost. Vidím to v textech jako je například Jan 9:3 nebo 2. Korinským 12:8 až 9. Moje otázka zní takto: Jak můžeme rozpoznat, zda máme na toto utrpení reagovat trpělivostí a vytrvalostí? Nebo zda máme přehodnotit svůj život a činit pokání? Dobrá otázka, promyšlená a dobře sformulovaná. Zcela souhlasím s tím, že Bůh s námi může jednat oběma způsoby. Mluví se o nich v Bibli. Na jedné straně může Bůh rozpoznat konkrétní hřích v našem životě a reagovat na něj nějakým pokáráním nebo utrpením, aby nás probudil přečistil, Uzdravil a přivedl k pokání, protože nás miluje. Jak se píše v Hebrejích 12:6: Koho pán miluje, toho vychovává, až vyhá každého, koho přijímá za syna. Vím, že občas je velmi těžké tuto myšlenku přijmout, i když Bible o tom mluví jasně. Myšlenku, že boží láska k jeho dětem přináší bolest, je velmi těžké ochotně přijmout. Potřebujeme mnoho povzbuzení z písma, abychom věřili, že Bůh je náš otec, že nás nikdy nezavrhne a že všechno utrpení je pro naše dobro. Na druhou stranu, jak upozorňuje posluchačka, texty jako Jan 9:13 chtějí naučit, abychom si nemysleli, že každé utrpení je odpovědí na nějaký konkrétní hřích v našem životě ale že někdy je nám v našem utrpení dána příležitost zviditelnit Boží milost skrze naší víru, trpělivost a lásku. Souhlasím s posluchačkou, že Bůh působí v našich životech oběma způsoby. Bible nás učí o obojím. Je však obtížné odpovědět na otázku, jak můžeme poznat, kdy s námi Bůh jedná jedním nebo druhým způsobem, a kde je hranice mezi nimi? Další možností je, že se oba způsoby Božího působení v našem životě překrývají, což znamená, že nemůže nastat situace, kdyby nebylo vhodné zkoumat sebe sama. Posluchačka se ptá: Máme reagovat trpělivostí nebo přehodnotit svůj život? Myslím, že pokud prožíváme utrpení, je vždy dobré zkoumat sebe sama a pokud je to třeba činit pokání. Jinými slovy, v konečném důsledku nezáleží na tom, kterým z uvedených způsobů s námi Bůh jedná, abychom žili způsobem, jakým máme. Bůh nám to může objasnit, ale také nemusí. Dovolte mi, abych ilustroval, o čem mluvím. V listu Jakubově 1, 2 až 4 se píše toto. Pokládejte za velikou radost, moji bratři, když upadnete do rozličných pokušení. Víte, že zkoušení vaší víry působí vytrvalost a vytrvalost, ať má dokonalý výsledek, abyste byli dokonalí a úplní a aby vám v něčem nic nescházelo. Jakub zde popisuje všechny křesťany, kteří čelí nejrůznějším těžkostem, jež nazývá zkouškami. Nerozlišuje. Zda přicházejí jako reakce na konkrétní hříchy, který jsme se dopustili či nikoli. Říká však, že v každé zkoušce, v každé zkoušce je víra zkoušena. A cílem každé zkoušky je získat takovou vytrvalost, která ukazuje, že Bůh je věrný, moudrý, dobrý a jeho milostačí v každé situaci. Cílem každé zkoušky v křesťanském životě je v konečném důsledku to, aby byla vyvýšena Ježíšova dobrota skrze naší trpělivost, víru, láskou k druhým. Některé z těchto zkoušek mohou být způsobeny konkrétními hříchy v našem životě. Jiné ale zase ne. Cíl je však v obou případech stejný. Pokud se v našem životě vyskytují konkrétní hříchy a my je rozpoznáme, činíme z nich pokání a jsme od nich vysvobozeni vyvyšuje to Kristovu věrnost. Pokud se nedopouštíme žádných konkrétních hříchů, cíl utrpení je stále stejný. Vyvyšovat Krista skrze víru, pokání a lásku. Opakuji, že není důležité, zda dokážeme rozpoznat, zda je konkrétní utrpení způsobeno konkrétním hříchem nebo ne. Důležité je, že každá zkouška vede k našemu posvěcení, zabíjí hřích a posiluje víru, trpělivost a lásku. Pokud o svém hříchu víte, umrtvujte ho. Pokud neproste pána, aby vás ochránil před skrytými hříchy, očistil vás od nich, po vzoru žalmistu, žalmy 19.13 a 139.23 až 24, a budoval vaši víru a trpělivost. Myslím, že není od věci spojovat tyto dvě příčiny utrpení. Jsem přesvědčen, že Job je dobrým příkladem toho, co se snažím vyjádřit. Totiž, že utrpení, které přichází do našich životů, jako příležitost zjevit boží dostatečnost skrze naši víru a trpělivost, má vždy druhotný účel, aby nás utrpení více posvětilo. Když Satan žádal Boha o svolení ublížit Jobovi, víme, že jo byl bezúhonný muž. A to víme z Joba 1.1. To znamená, že utrpení, které ho postihlo, nebylo trestem za nějaký hřích, ve kterém žil. Byla to pro Joba příležitost ukázat, že Bůh je cenější než jeho zdraví, rodina a majetek. Postupně. Však bylo jeho bovo utrpení tak velké, že si uvědomil svůj hřích, z něhož se později očividně kál. Slyšel jsem tě, jen z doslechu, a nyní tě vidělo mé oko. Proto odvolávám, lituj toho v prachu a popelu. Job 42, 5 až 6. Myslím, že to platí pro každého z nás, ať už je utrpení v našem životě trestem za nějaký konkrétní hřích nebo příležitostí oslavit Boha skrze naší víru a trpělivost, v obou případech nacházíme ve svém životě zbytky hříšnosti, z níž bychom měli činit pokání a odvrátit se od nich. Jak jsem říkal, vždy je prostor pro sebezkoumání. Nakonec mi dovolte říci to, co je možná nejdůležitější. Vždy, když do života nás, Bohem vyvolených, milovaných a ospravedlněných dětí vstoupí utrpení. Existují dva druhy pokušení. Jedním z nich je ignorovat utrpení jako příležitost k osvědčení naší víry a trpělivosti. Druhé pokušení představuje strach, že nás Bůh odsuzuje a nejedná s námi jako se svými dětmi. Chci nás všechny povzbudit, abychom se posilovali v božím slově, v Kristově v vykupitelském díle, v působení ducha svatého, jimž jsme zapečetěni a v životě ve svatosti, abychom rostli v jistotě, že jsme božími dětmi. A pokud jsme děti, tak jistě dědici. Pokud v skutku spolu s ním trpíme, abychom spolu s ním byli také oslaveni. Římanům 8, 16 až 17.